Hledáte menší byt v pražských Letňanech, který vám nabídne vše, co budete potřebovat ke spokojenému životu? Tak přesně takový nabízím momentálně k prodeji. Byt o dispozici 1+KK a velikosti 34 metrů čtverečních se nachází ve čtvrtém patře nedávno postaveného domu, ve kterém nechybí bezbariérový vstup, výtah ani parkovací stání. Interiér bytu je částečně zařízený, takže se nemusíte trápit sháněním kuchyňské linky nebo spotřebičů. Nechybí ani praktická vestavěná skříň a také pračka. Ostatní vybavení a celkový design je ale jen na vás a vaší fantazii. Vše si tedy můžete přizpůsobit k obrazu svému a vytvořit si bydlení přesně podle vašich představ. Radost vám jistě udělá i prostorný balkon a také praktická komora o velikosti 2 metrů čtverečních, kterou najdete v patře hned naproti vstupním dveřím. I když se byt nachází v Praze, poskytne vám dostatek klidu i příjemný výhled na zástavbu rodinných domků. V okolí nechybí veškerá občanská vybavenost. Od skvělých restaurací, kaváren, kol nebo dětských hřišť vás dělí jen pár minut chůze. Jen 1,5 kilometru od domu se navíc nachází obchodní centrum Letňany, ve kterém najdete nejen obchody, ale také kino, sportovní centrum, dětský koutek nebo akvapark. A oceníte i skvělou dopravní dostupnost. Hned za rohem najdete autobusovou zastávku, odkud se už za pár minut dostanete na stanici metra C. V centru jste tak bez problému už za 20 minut. Pokud vás tento byt zaujal, tak mě stačí kontaktovat a já vás tu moc rád provedu osobně.